Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska státní hranice. V jednom z vydání zmiňovaného studentského časopisu Prostor je anketa. Anketa, co byste si přáli k Vánocům. Jistá Mařenka Červová tam říká, že by strašně chtěla psací stroj, ale to by se Ježíšek musel plácnout přes kapsu. Je to, myslím, cenné historické svědectví. Taková obyčejná věc jako psací stroj. A svého času to představovalo jmění. A taky, kdo by si dneska takovou věc přál, vždyť všichni své psací stroječky nosíme v kapse. A vida byla doba, a není to tak dávno, kdy mít nebo nemít psací stroj znamenalo jistý předěl v tvůrčím rozletu. To jistě měla Mařenka Červová na mysli. Je to pěkné připomenutí jisté nesamozřejmosti. A jistou nesamozřejmost možná připomene i následující píseň, v níž svého času Milan Chladil a Iveta Simonová probírali, co si dát do bytu. Tentokrát zpívali Markéta Malčáková a Tomáš Kostka, solo na trubku Martin Karban. Když dosvítí,